ايش اسوي ولا شو يا نسكا سو دو بيو اتنا ينو نيبشي هو سكويري هو سوانسكي هو يدوبيا انت ازون توشي نيبشي هاك شيكروب ويجا سو سوبر سو سكويري سو نيبشي Assim, né? Na real, sim, sim, daqui os ver. Ah, o senso de CJ Yenzir Kid Who. Eco. Eco. Postenador to be. Em. Kid O C. Já, se não é assim, vai usar a deixação do Eco e a hora. É das, né? Tocar faca. Ok. Pois não é algo na treta, canal. O jeito de saber, tipo, talvez eu voltei no canal, visto de eu ir. Hoje o Tiki Banho e o Beto Rio, o Supões, o Vigi. Tem um Kishizum. Ah, mamauri. Mamauri, isso aqui não sou a mamauri. Nesse segundo aí, sobre minha barra, no YouTube. Isso aí, eco. So, eu vou ajudar a escrever, eu me guardo o vídeo, eu me edito, eu sigo o meu canal, eu tenho uma e sou do meu canal, de dá um beijo, e pega a imagem de escrever. Ele tem um orbe, ele tem um like, ele tem um checno, e de. Se estranho, seja super. Mas eu disse que é isso é tudo. Do Fogel. Do Fogel diz que estou aqui. Hate. Estou aqui. Ei, na deixa do lugar. Poxa, ei. Poxa, até do dia me acto. Portanto, azul no canal. Seja. Escreve canal. Um seu sano de. Se. Kissit. O Pertu. Ah, então eu tenho aqui, tá, estou aqui, gente. Né, é essa coisa que eu estou aqui, gente. Ah, o xiii! Né, então, obviamente, sei o que eu digo. Se dita, né, cara, aceita, e... Puxa, então, se minha... Ai, nossa, não me lembro. É, a todos esses tipos... O tuti, puxa, ah... Se sentar, né, peraí. Eu sei que eu tô aqui, eu não quero ver. Tá. Ah, tá aqui, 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 tá tá aqui, tá E junto aí, da China, ó. Sabe a gente, é coisa que existiu, sabe a gente, editou, sabe já, sabe? Super. E essa aqui, da China, antes do réu. Em Barem, é a. Mas eu virei, vi, a. Você via, me tomou sem seguir, me. O Beato, um achar. Pois é. Me deita aqui, a coisa ali. A música de. Da. Da. Kendi, SK. Je. Vlastně sestra toho. Anus. Anus. Důležitý, že jsme dobře. Důležitý, to. Ale je pravda, že to je taky mým videí. Ale. Pokud. Pokud. Jako ona chce furt natáčet, tak určitě. Určitě jí tvoje učiba, jako je to natáčení, myslet, něco dávat, to taky dělá, o to vymýšlení těch názvů, to, to už je taky. Ok, tak děkuji, jsou to pěkné nahledovky, musím uznat. Takové nahledovky vidíte asi kolik lidí, ale tohle je vaše skvělé, když to vidíte, prostě ty nahledovky, které jsou super. Jsou prostě nádherný a to lidi
je to skvělý. Jo. Prosím, nehejtějte tyhle ty dva kanály. Možná ty tři kanály nehejtějte. Pokud se nejdějí smluvcové video, ve kterém říká kopírování. Jasně. Je to tolik YouTube, které další Minecraft. A není to kopírování, to je prostě to, že to lidi prostě zajímá to a to. A když má točit to stejný video s stejným názvem, je to kopírování. Jo. Prostě s tím se názvem, prostě jak se to video jmenuje, úplně stejně. Jo, to video se jmenuje furt stejně a je to hned kopírování, ten název. Když to video stejně dlouhý, jako tamto video od toho prvního čekali to video, a pak ten druhý čekali. Ukrajně, prostě se to video stále 13 místa. A to dělá Gamester. Když se na to dáte velký pozor, že ty lidi vám se berou i ten kontakt nebo kanál. Ne, kanál vám nechaj, ale ty videa se to prostě stáhnou, oni jsou už stránky na stáhnání MP4, jo, takže vám to jde jako stáhnou a oni se to udělají podle svýho. Na tohle velký brácha, ty, který nemluví do těch lidí, velký pozor. Já do těch lidí více mluvím, aby to bylo, aby se tady to video co nestáhlo a aby to někdo nepoužívá se stejným názvem. Takže, ej, co máš v informacích? Tak zhrnutí, OK. Taky Discord? No tak to super. Jo, ještě, že to má vrátka, OK. Což, jako fajn jde těm duom, že nějak vydrží. Taky to je okay, že prostě nebo vnímat tu prostě nebo vnímat ty hate komentáře, doufám, že to se toho vnímat prostě, hele, pokud není prostě hate komentář, tak to buď smažeš, anebo ano, nebo prostě co já jenom chci uvést, jo. Když vidíte hej komentáře, mohu ho prostě skýtet tom a on už nikdy bude za nějaký. Což je dobře, že se také dá skrýt, aby vám nikdy nepsal, takže vy neuvidíte nic. Ani nikdo z těch komentujících něco vidí, což je skvělý. A musím říct, že YouTube to je dobře, když chcete skrýt jako člověka, který má jen hustný, jako už děsný zprávy. Tak prostě to můžete, nebo skvěte v kanálu, aby vám už nic takového nezapsal. Takže ještě nic zprávy, co on napsal, se smažou. Je to good. Funguje to i na streamu. Jo, když se snílat a objeví se nějaký člověk, který hejtí vás, jo. To se ho smažete. A neřešíte, jo. Prostě ho budete ignorovat, až do chvíli, než to už bude to tují. Do takový míry, že bude moc agresivnější v tom komentáři, že vám pak Evoka nebo různý prostě, nebo do něj ty, co jsem viděl u toho. Ne, co to. Anzun, u toho Anzun, tak tam jeden člověk poslal donate a musel se vážně, já jsem ale ej, tohle se dělo, když Moon trolil Matema nebo Dejza úplně s tím za volkama, že jo. A je to, že úplně stejný jako Moon, takže co se lidi, kteří co ponížit a co nasrat, ty, kteří streamujou, nebo to si what the fuck, proč máme zrovna třeba tohle dělat, jo. Že prostě jako já nevím, jako nevím. Candy, ale já nevím, mám tu kumpetu, která prostě jsou to ještě menší, jakože ještě menší. Když vidíte shots, když spojíte shots, tak tam jsou děti, jenom děti, tady z Česka. Jo, tady Česka prostě my Češi
My jedíme, že ty děti natáčí na YouTube. What the fuck? A tolik těch shortů. Já myslím, že se jich vidět tak tisíc milion těch shortů, že takový jako mají děti tady v Česku, natáčí šoty. What the fuck, ty vidíš, že to jako nelídaj, nebo jak to nakávat tady v Česku. Prostě respektuju to, že ty děti jsou menší. Ještě menší, než když jako najdou může čítat jakýkoliv zlo, že jo. A jdu to neřeší. To je jediný problém, co to YouTube neřeší, že jo. To je vlastně i dál možná follow. To já nevím. Aha. Jako, jasně, já jako se mu podívám, co tam má na Instagramu, ale... Takže jo, tak to je bylo to, že ale já si je mám rád. Jsou vráky, jsou prostě skvělý, mají skvělý humor. Mají skvělý videa, jo? I Češi. Někteří. Jo, někteří mají skvělý kontakt. Krom těch lidí, teda dětí, ty Česka, který nesnáší různý kanály, jo? Říká, ale to je špatný, jo? Neposlouchejte je! Mějte se svým videím, asi to, ale nejsi jim dá, že ho poznal, spolu, tím, co se dá drama a já jako sleduju začínající YouTube, takže já nevím jenom kolik můj operátorů, jo. Něčím můj kanál začal, kdy je 17, to úplně natáčení, jo, dodal jsem to až sem. A musím říct, že nikdo se nepodívá na ten Minecraftový horror. Nemo, koukejte se tam. Tam to video, který jste vy nikdy neviděli. Minecraft Horror Demo. Je to stejně jako se drhen. Takhle je to název. Je to na mým kanále Milan Emil. Doufám, že to video pošlete určitě němu. Doufám, že jo. Tím ho nějak já poprořím, protože já potřebuji, aby on a tady teda jeho sestra měli milý obyvatelů. Aby dosáhli svého cíle, doufejme, že nějaký cíl dosáhnou. Doufejme. Držím vám práce s vám dvou. Já věřím, že budete nějaký z lidí u těch lidí, jo, že budete. Ale byla to hodně zájemců. Kámo, to až se ta video vydám, což bude vydaný. Takže to řekl ještě jenom. Candy SK a Anzu SK, dejte jim odběr, dejte jim like, dejte jim zvoneček, jo, odebějte je, prostě sdělejte to svým kamarádům, kteří popoří, ale neposlejte to těm lidem, kteří že jsou špatní, že jsou zlí na Slovách, kia, prostě na Slovách, jo, na Slovách, jo, prostě těm lidem, který důvěřuješ, ale nebo se jí to těm lidem, který nemáš rást. Takže tak, posílej to těm dobrým lidem, který věří a důvěřuješ. Ale to důvěřování může být pade na pade. Takže jo, jenom jsem to tě jako takhle jako zmínit, že dnes tady ty dva kanály nadávat. Ale jsou to dva nejlepší kanály, které prostě jsou, jo. Candy prostě je super, jo. Jako ty nápady, to je jak u mě, že jo. Já taky mám spoustu nápadů. Dělám projektu, což je film. Nějakou Tales of Carefar Naya, což je Brian Kocor. Těšte se na to, bude to pecklý a ještě. To bude takové aj... Mohla to říct spoiler tomu? Asi jo. No, není to spoiler, ale je to to, co vy chcete slyšet. A je to, že tam bude sponzor.
완전히 그 바가지 쓰고 또 죽어서 미치겠어요. 이거 뭐가 이렇게 막 아름답게 보고 내가 봐는 거야. 야, 좀더 해갖고 기어오. 이게 그래서 나도 이제 막아 참 일을 약속 내게 하고 이리 쉬어도 내하고 하기 위해 와야 부스디 그래서 뱀지를 부스디 예 여러분도 부스디 부스디 그래서 아기 이직대 무지 제리 그래서 허니 그래서 우주요 부스나 쉬어도 아직 코멘터리 야 일단 뭐책 제가 깨면서 니슨 또 이어노 이어 두 번째 수도 했던 그 안준호의 독스타는 아 지금 이게 이제 스케이트바이 하다 치랴 야 스테임에 아기야 위치해 위치들이 생기 서버에 있을 때 에어 서버 에어라 딱히 생겨 나스 서버 쓰기가 크레이지 아마 부수부 아베아토마 크레이지 니로 헤아 Você que se dá um surdum abaixo do deserto por mois trecho em outras nichi. Nem tu vai ter isto, é tu outra gente. Nem tu outra gente tem. Ah. Aí já vou fazer a. Se bem que eu estou. Zacarei de servo, sou meu servo. Do forma que está um pouquinho de doa ao possei se splash em rum. Do forma que está. Hoje eu estou com o meu sacho em né. Você são dashi sanitei. Dávede dál, nikdo nesá. Když si ten dům postavíte. To. Tam jsem udělal postel, kde se ten dům můžete postavit. Co tam je ta udělaná cesta. A ten dům, nebo je ta stanice, se jmenuje... Tu stanici jsem ani nepojmenoval na konci, ale na tom začátku je to... Ne. Na obě jsem dal Fazer's Entertainment. A to je druhá cesta. Tak můžete stát domů, můžete na to, na to. Tu vy můžete, já vám dám nějaký armor na začátek, jo, nějaký sekiro. Pokud se si o to vážně děje přát, není tam, je to celý survivor, jo. Pokud chcete, Candy, SK a Anzun, nemusí hrát. Možná, ne, možná, jo. Ale jestli tam se stavit co jdu, jo, pokud jinak se nejlepší stavit, ale potřebuji můj server. Protože já potřebuji, aby tam byl někdo, kdo má OP. Já mám i OP, jo, mám dvou, protože vím, že já můžu věřit, tak já můžu věřit. Protože jste nejlepší, co jsem kdy potkal na YouTube. Takže jo, zatím čau.